Natáčení filmu Němá tajemství podle scénáře Alice Nelis v režii Tomáše Mašína je v plném proudu. Jde o vztahové drama s detektivní zápletkou. V hlavních rolích se objeví Jana Plotková, Marián Mitaš, Magdalena Borová, Milena Steinmaslová, Jiří Havelka, Igor Chmela, Jan Révaj a další. Snímek o vyšetřování smrti muže, který po těžkém úrazu ztratil schopnost mluvit a komunikovat, vypráví tři ženy. Jeho manželka, matka a kolegyně. Povede se vyšetřovatelům rozplést síť chytrých malých lží? Jana Plotková a Marián Mitaš konečně zúročí náročné fyzické přípravy. Jana Plotková se učila závodně běhat a Marián Mitaš musel pro svou roli zásadně změnit vzhled. Já jsem si musel upravit i stravu. Ale ty si kvůli tomu musel hubnout. No a trávil jsem, vlastně ještě pořád trávím. Tak 2 hodiny denně jako v posilce třeba na pásu, ale ještě když bylo fajn, tak jsem chodil běhat. A jezdil jsem na kole. Musel jsem přidat hodně toho kardia, aby to prostě za ten měsíc a půl jsem zhubnul jako co nejvíc. No. Takže já už mám takový ten svůj způsob, už to beru tak spíš, jako, že když se chci najíst, že jdem na nějakou večeři, tak to vysadím, anebo o víkendech třeba. Ale většinou beru jako to jídlo jako krmení. No. Podstupovala jsi nějakou běžickou přípravu kvůli tomu? Ano, musela jsem, protože myslím si, že tak o mě se všeobecně ví, že se moc nerada hýbu a co se týká běhu, tak tam jsem opravdu nepolíbená. Už od školy, dá se říct, takže jsem si požádala, nebo byla mě doporučena vlastně naší Zuzkou, co pracuje v produkci, Helča. Mm-hmm. A ta byla úplně fantastická, takže ona mě naučila vlastně během pár tréninků, jak správně používat ruce, nohy a hlavně ten takový ten náklon dopředu. Takže já většinou jsem běhala taky dozadu a hlavně ty ruce, že právě podle rukou se pozná profesionální běžec. Takže teď už poznáš, když chodíš po Vinohradech, kdo běhat umí a kdo ne, mohla bys jim radit, jo, těm lidem? No, vždycky si tak řeknu, no, tak takhle se neběhá. Takhle se teda rozhodně neběhá, paní. No. A zůstane ti to ten běh? Baví tě to? Našla si na tom něco, co by mohlo do budoucna pro tebe znamenat nějaký relax nebo tak? No, k tomu jsem se právě ještě nedostala, ale hlavně jsem slíbila, že si s ní ještě někdy zaběhám, takže to budu muset dodržet. Magdalena Borová bude ve filmu řídit auto, nebo se spíše snažit. Magda totiž nemá auto ani řidičský průkaz. Předstírání a lži, které jsou velkou součástí filmu, jí však moc blízké nejsou. Že kdybych já jako Magda byla ve vyšetřovací místnosti, že jsem herečka, že bych dokázala líp lhát? Ano, no, to mě zajímá. Já si myslím, že to jako je o charakteru člověka a já bych určitě nedokázala dobře lhát. Si myslím. A bylo by to na mě vidět. Bylo by to na tobě vidět. Tak dobře, že to nemusíš dělat v reálu. No. Točit se bude v Praze, v Berouně a v Klatovech více než půl roku. Premiéra je naplánovaná na první polovinu roku 2023.